dělám příspěšně do Tomáš? Tomáši, zalezeš tu palici. Když jednou vyčumíš a jednou by se máš. Zase mám hlava. No vidíme, ty jdu pomoci. Taky mají se nebyl tam. A ty se neboj ničeho. Ty jsi dole. Jedem domů. No to víš, jo. Tak, no, když nebe zase žený motor, tak je to dobrý. Ten chlap. A teďka ten jméno je ten asi toho pojím dolízat, abys tam neměl střep, ten už asi ani nedolízávej. To možná budem v televizi kusit. Tohle to bude v televizi. To je to kuře posadit. Nebo, Tomášku, to je normální, na vojně, když se podělalo, chápu. Palici, nekoukej nikam do prd hlavy, nedá se nic dělat. A dám tam, neboj. No, máme dobrodružnou cestu. At the top.